vedoucího Jirku Krucu v sobě. Já to nevydržím, já to musím říct, pojďte ke mně. Jo, počkám, až se holky nachystají. A teď všechno nejlepší k narozeninám. Připojuji se k přání vaší skupiny a dávám jim slovo, tam jsou. Takže Mimi tancují pro svého vedoucího. Formace s názvem Když se načančám, PS Kates Bohumí. Trenéra Jirku, protože Jirka slavný narozeniny. Holky se načančaly. Zajímavý, kolik se urodilo letos blondýnek. Všimli jste si toho? Sama